Můj dnešní nocleh je v podstatě atraktivním cílem sám o sobě. Statek u Writerů je jako z pohádky, filmová kulisa. Ze stodoly je dnes romantické ubytování, pochopitelně úschova kol, u snídaně vám zatopí v krbu a jestli vám paní domácí upeče takový štrůdl jako nám, tak už odtud nikdy neodjedete. No dobře, odjedete, ale zase se sem brzy jako my vrátíte. Kdo máte pocit, že znáte Jizerky, tak to teda neznáte. Já už jsem tady po 10., po 20. a pořád je co objevovat. Jako tenhle ten úžasný statek u Writerů. Přijeďte se do Jizerek zase podívat. Like.